Podvečer, dámy a pánové. Přijeli jsme na Zoglíckou a čeká nás poslední štreka do Holešovic a zatažení do garáže. Tak jdeme na to.
Pozor, manipulační přejezd. Garáž Klíčov. Tak jo, vážení, chvíličku mi vydržte, jako vždycky, já dojdu zkontrolovat auták, pozavírat okna a pak budeme pokračovat. Tak, vezmeme si rovnou bundu na sebe. Super. Tak. Toto. Dnešní přátelé, vyrážíme do garáže. Tak nevím vůbec, jestli jsem dneska během těch videí řekl, s čím dneska jezdíme. Tak samozřejmě, že máme dlouhou sorku kloubovou a dneska je to vůz číslo 6779. Jdeme do garáže, tak vám samozřejmě řeknu, co nás čeká tenhle ten týden. Tak, dneska máme za sebou první CDčko, zítra máme raní a není to nic jiného než opičky, takže zítra budou zase opičky, budete se mít na co těšit, protože předtím, než najedu na opičky, tak tam mám něco, co jsem ještě nenatáčel, takže tam budete mít jeden bonusek navíc. Ve čtvrtek máme opět tohleto samé CDčko na opičkách, takže se uvidí, jestli já budu natáčet ráno výjezd, pak budu zase určitě mluvit s dispečinkem ohledně neprůjezdnosti trati, takže bych pak zase natočil zátah. Když to dobře vyjde, tak bychom možná zase natočili nějaký ten náskup.
a potom bych měl mít ještě v pátek ranní, to ještě nevím, co to bude. To se dozvím teďka, jak přijdu do garáže, kterou by tam pátek mohl vyset. No a potom máme sobota, neděle, pondělí volno. Po dlouhé době tři dny volna. Takže tam video nečekejte, i když možná pokud to... Po 400 metrech úsekové měření rychlosti. Drž to pod 50 km za hodinu, jinak to bude drahý. Teď si mi do toho, když mluvím teďka, sakra. Jinak teda sobota, neděle, pondělí volno, s tím, že možná bych v sobotu pro vás měl něco úplně speciálního, co z mých videí neznáte, takže pokud to dobře vyjde a bude možnost aspoň něco kratšího natočit, tak bych vám to natočil. Samozřejmě, jako když se nechte překvapit, co to bude, aspoň se budete něco těšit. No a potom dá neděle, pondělí volno a budeme zase jezdit od úterka odpolední. Takže zase máte takový program, na co se můžete těšit tenhle týden. Takže si těch opiček na tenhle týden užijete, požijete na ně stejně jako já. Dneska máme autobus s písmenkem A, a jestli se nepletu, když jsem ráno jel do práce, tak tam Ačko svítilo, takže to vypadá, že dneska pojedeme na vysavač, natankovat a zapíchnout na své místo. Thank you.
vrat. Za půl minutky ve vratech máme být. Jsme vystoupili, ale kdo se zaparkuje? Thank you.
vysavač máme za sebou a mezi tím nás přijelo 150 milionů aut, tak je budeme čekat na benzínku ve frontě.
Máme natankováno 56 litrů dneska. Tak, parkujeme na stání 725. Kdo jste viděl výjezd, tak víte už, kde to je. Protože jsme si to tam ráno brali. Dámy a pánové, to pro dnešek bude ode mě všechno. Já se s váma rozloučím. Nezapomeňte, že každý z nás je tak trošku autobusák. A u dalšího videa se na vás budu těšit. Nazdar.